Ahoj, vítám vás u kriminálního podcastu Niké Štorch. Dnes se podíváme na jiný příběh, než na které jste u mě zvyklí. Povyprávím vám slavný příběh Titaniku a mrkneme se na zoubek některým konspiračním teoriím. Titanic byl ve své době vůbec největším osobním zaoceánským parníkem na světě. Měl být obrazem luxusu a přezdívalo se mu nepotopitelná loď snů. A měl pravidelně plout mezi Evropou a Severní Amerikou. Škoda, že nedokončil už svoji první plavbu. Titanic patří do série tří lodí Olympic, konkrétně to byly lodě Olympic, Titanic a Britannic byly postaveny v Belfastu v severním Irsku v loděnicích Harland and Wolf a tuto objednávku zadala společnost White Star Line. Tyto lodě měly být konkurencí pro společnost Cunard Line, která vlastnila parníky Lusitania a Mauretania. Celý projekt Titanicu navrhl Lord Pirie, který byl ředitelem společnosti White Star Line a zároveň i loděnic Harland and Wolf. Šéf konstruktérem se stal Thomas Andrews a stavby vedoucím Alexander Carlyle. Na Titaniku bylo místo de facto pro všechny. Měli se jim plavit lidé z první a druhé třídy, ale i chudí lidé z třetí třídy. Titanic měl převážet i poštu, o čemž svědčí jeho oficiální název RMS Titanic, tedy Royal Mail Ship. Také měl převážet zboží a mražené maso. Titanic se začal stavět 31. března 1909 a poprvé se na vodu spustil 31. května 1911 i když ještě nebyl zcela dokončen. Poslední práce byly ukončeny 31. března 1912, tedy přesně tři roky od začátku prací. O své velikosti nejlépe svědčí jeho parametry. Na délku čítal 269,1 metru a na šířku 28,4 metru byl schopen pojmout zhruba 2600 pasažérů. Loď měla zdvojené dno a 16 záplavových komor pro větší bezpečnost. Časopis Shipbuilder napsal, cituji, Po uzavření vodotěsných dveří v přepážkách se loď stává prakticky nepotopitelnou. Konec citace. Údajně se měl parník držet nad vodou, i kdyby byly zcela zaplaveny čtyři záplavové komory současně. Podívejme se i na další technické parametry. V podpalubí se nacházelo celkem šest kotelen s 29 parními kotly, aby mohly pohánět lodní šrouby. Zajímavostí je, že na Titaniku bylo zaměstnáno 176 mužů, jen aby přikládalo uhlí do kotlů. Kouř z těchto kotlů byl poté odváděn přirozeným tahem do třech komínů. Na zádi lodi byl ještě čtvrtý komín. Ten byl ale falešný, postavený pro efekt, aby loď působila dominantněji a důstojněji. Kotle museli vyrobit páru pro dva čtyřvalcové združené parní stroje. Loni šrouby měl Titanic 3, každý o třech listech. Díky nim mohl plout maximální rychlostí 24 uzlů, což je 44 km v hodině. Takovou rychlostí však Titanic nikdy neplul. Titanic měl pouze jedno kormidlo, které navíc bylo na takovou loď malé. Navíc díky špatně řešené konstrukci bylo při zpětném chodu nefunkční. Stavbu Titaniku financoval John Pierre von Morgan a jeho společnost International Mercantile Marine Co. Celá stavba stála už v té době 7,5 milionů dolarů. Dnes by to bylo několik miliard korun. Jak už jsem se zmiňovala, Titanic byl velmi luxusní záležitostí. V celém Titaniku bylo elektrické osvětlení, v první třídě fungovaly tři elektrické výtahy, ve druhé třídě jeden. Byl tam prostor pro venčení psů, mrazící skladiště pro řezané květiny a nechyběla ani nemocnice s operačním sálem. Kajuta v první třídě stála tehdy 150 amerických dolarů, v přepočtu dnes 4400 dolarů. Místnosti měly dřevěné vyřezávané obložení a byly vybaveny drahým nábytkem. Lidé z první třídy mohli navštívit i bazén, tělocvičnu, turecké lázně, elektrické lázně, kavárny nebo si zahrát skvoš. Kajuta ve druhé třídě stála 60 dolarů, dnes v přepočtu 1900 dolarů. A kajuta ve třetí třídě vás mohla výjít na 20 až 40 dolarů, dnes 440 až 1170 dolarů. Kajuty byly skromné, s borovicovým obložením. Každopádně všichni na lodi měli například společné koupelny. Pouze dva pokoje v první třídě měly vlastní koupelnu. Na rozdíl od nich však například lidé z třetí třídy, kterých bylo asi 700, měli pouze dvě společné vany. Ještě před potopením si lidé stihli dát svoji poslední večeři. Ta v první třídě měla deset chodů, Podávaly se ústřice, pečený holub, jehněčí s mátovou omáčkou nebo paštiku z foagra. Ve druhé třídě se také servírovalo hned několik chodů, například koncomé z tapiyoki, jehněčí, pečený krocan, švestkový puding či americkou zmrzlinu. Lidé z třetí třídy se také neměli úplně nejhůř. Jako dezert dostali například pomeranč – který pro ně byl v tu dobu velmi exotický a vzácný. Přesuneme se teď však k důležitějším věcem a to jsou záchrané čluny. Společnosti White Star Line tehdy postupovala dle norem a předpisů Board of Trade. Ty vyžadovaly takovou kapacitu záchranných člunů, která odpovídá mimo jiné množství přepravujících cestujících. Společnost bohužel udělala chybu a pro výpočet zvolila údaje z parníku Olympic, který nepobrál více než 1100 osob. A tak se na Titanic umístilo 20 záchranných člunů, které mohly pojmout 1178 osob. To je však jen jedna třetina celkové kapacity Titaniku. V době, kdy se Titanic potápěl, bylo na palubě přes 2200 osob. A vzhledem k tomu, že měl vodotěsné přepážky, mohla společnost dokonce využít výjimky o snížení počtu míst v záchranných člunech. Toho ale nevyužila a v konečném důsledku tedy využila více záchranných člunů, než skutečně musela. I tak si ale musíme uvědomit, že reálně byla kapacita člunů asi o jednu pětinu nižší a to hned z několika důvodů, které si zde řekneme. Spouštění člunů s 65 lidmi je velmi náročné. Spouštění člunů probíhalo trhavými pohyby a to mohlo přiřezat lana na spouštění. Navíc ocel ramen výkladníku v mrazu křehne a může se tak zlomit. Navíc pokud má být v člunu skutečně 65 lidí, musí někteří pasažéři stát, potom ale hrozí převrhnutí člunu při sebe menší vlně. A tak reálná kapacita záchranných člunů se stáhla na 850 osob. To je pro 2200 cestujících skutečně velmi málo. Pojďme už ale k první a bohužel zároveň i poslední plavbě tohoto legendárního parníku. Titanic vyplul 10. dubna 1912 ve 12 hodin a 14 minut z britského přístavu Southampton. Měl namířeno přes francouzský Cherbourg a irský Queenstown až do New Yorku, kam nikdy nedoplul. Kapitánem byl komodor flotily White Star Line Edward J. Smith. Na palubu ten den nastoupilo přes 1300 cestujících, z toho bylo 300 z první třídy, 300 z druhé třídy a přes 700 lidí z třetí třídy. A pokud k pasažérům přičteme i posádku, tak bylo na palubě 2223 lidí. Do francouzského šerbu dorazil Titanic ve středu 10. dubna v podvečer. Zde byly doplněny zásoby a nastoupili další pasažéři. Ještě v ten den, konkrétně o půl desáté večer, vyplul směrem k Irsku. Tam doplul 11. dubna do přístavu Queenstown. Opět zde byly doplněny zásoby, nastoupili další pasažéři a také zde byla naložena další pošta. O půl jedné odpoledne vyplul k Atlantiku směr New York. V pátek 12. dubna probíhala plavba stále bez komplikací. Důstojníkům však chodily zprávy přes rádia, že je před nimi ledové pole informoval je konkrétně parník Tourane. Důstojníci však odhadovali, že tyto ledové kry nejsou přesně na jejich trase, a tak Titanic plul bestarostně dál a svoji rychlost postupně navyšoval. A to i přesto, že se stále objevovaly informace o ledovém poli. V neděli 14. dubna došlo k upozornění hned v 9 hodin ráno z parníku Caronia v 11 hodin 40 minut tatáž zpráva přichází z parníku Nudam. V 13 hodin 42 minut přichází zpráva z parníku Baltic. Cituji. Mírný proměnlivý vítr, jasné a dobré počasí. Konec citace. A řecká loď Atenaj posílá zprávu. Cituji. Lidové pole v oblasti. Konec citace. V 13:45 hodin 45 minut přichází zpráva z německého parníku Amerika. Cituji. Setkání se dvěma velkými ledovci. Konec citace. Všechny zprávy jsou doplněny podrobně o souřadnice, kde se led vyskytuje. Zprávy, které Titanic dostával, byly vždy někým potvrzeny, avšak ke kapitánskému můstku se vůbec nedostaly. Některé zprávy byly totiž zachyceny na radiostanici, které byly určeny pro tzv. občanský provoz, tedy nebyly určeny pro námořnický provoz. Deset minut před šestou hodinou večerní se vystřídaly služby. Pátý důstojník lou došel k mapovně, kde zahlédnul lístek s nápisem LED se souřenicemi. Zjistil si rychlost parníku, vzdálenost ledovce a vypočítal si, že se s ledem mohou setkat, až bude nastoupená druhá služba. Takže si této poznámky nadále nevšímal. O půl osmé večer byla zachycena zpráva z parníku Californian a Ancillian. Cituji: Tři velké ledovce na pozici a přesné souřadnice. Konec citace. Kolem 8. hodiny večerní si opět přepočítal, kdyby se mohli potkat s ledovci, a odhadl, že k tomu s největší pravděpodobností dojde kolem 11. hodiny večer. Ten večer bylo klidné počasí bez větru. To důstojníkům paradoxně práci komplikovalo. Kdyby totiž byl vítr a tvořily se vlny, ty by se lámaly o ledovec a tvořily by pěnu, která by byla lépe pozorovatelná. Ve 21 hodin 40 minut byla přijata zpráva z parníku Mesaba. Cituji. Led v oblasti a přesné souřenice. Velké kusy ledu a značný počet velkých ledových hor, ledová pole. Konec citace. O půl jedenácté večer došla zpráva z parníku Rapahanok. Cituji. Propluli jsme ledovým polem a mezi několika ledovými horami. Konec citace. Kolem jedenácté hodiny večerní si radista z parníku Californian všiml světel a domníval se, že je to právě Titanic a tak nelenil a snažil se je opět varovat před ledovci. Radista Titaniku však toto varování přerušil, protože neobsahovalo kód pro doručení na můstek. A Titanic stále pluje téměř plnou parou vpřed. Ledovce si nejprve všimnul důstojník Murdoch, a to poněkud pozdě, asi 700 metrů před parníkem. Jakmile si uvědomil, co se děje, nařídil kormidelníkovi povel docela vpravo, Což znamenalo, že zátě lodi se stáčí doprava a přijď doleva a strojovna úplně zastavila. Podle dalších posudků toto bylo učebnicově naprosto správné rozhodnutí a z můstku se začalo být na poplach, cituji, let přímo před námi. Konec citace. Od doby, kdy Murdoch ledovec zahlédnul, uběhla asi jedna minuta, než Titanic do ledovce narazil. Odhlášení z můstku to bylo 37 sekund. Srážce přispělo hned několik faktorů. Titanic byl obrovský a velmi těžký, zároveň plul velkou rychlostí, měl příliš malé kormidlo a ledovec byl spozorován velmi pozdě. Z celé katastrofy byl obviněn právě Murdoch, ten ale jednal naprosto profesionálně. Chtěl se vyhnout čelní srážce s ledem. Tím se ale bohužel roztrhnul bok lodi, což bylo daleko fatálnější. To ale Merdok nemohl předpokládat. I hned po srážce nechal zavřít vodotěsné přepážky. Nárazem vzniklo několik trhlin nad úrovní dvojitého dna v celkové délce 90 metrů. Trhlina zasahovala až k vodotěsné komoře číslo 6. Na horních palubách náraz nevypadal nijak zle. Pasažéři pocítili jen krátké chvění lodi, asi 10 sekund. Avšak v podpalubí, na palubě D, kde byly ubytováni topiči, byl náraz velmi silně cítit. Někteří z nich v důsledku nárazu spadli dokonce z postelí. Ačkoliv dveře vodotěsných přepážek byly okamžitě uzavřeny, nemělo to moc velký efekt. Bylo to hlavně z toho důvodu, že komory byly vodotěsné mezi sebou, ale ne se zhora k palubám. Zatímco se přední komory začaly plnit vodou a tudíž těžkly, začala přijít klesat pod hladinu a voda se začala přelévat do dalších komor nad vodotěsnými přepážkami. I hned byly spuštěny čerpadla, Avšak brzy se ukázalo, že ty dokážou parník udržet nad hladinou jen o několik minut déle. Šéf konstruktér Andrews odhadoval, že Titanic má hodinu, na nejvýš hodinu a půl, než se potopí. A tak na poput kapitána dostali všichni cestující, včetně posádky, záchranné vesty a pět minut po půlnoci vydává rozkaz, aby se připravili záchranné čluny. To už se začínají zaplavovat obytné prostory třetí třídy. Podle lodních pravidel měli na nalodění do záchranných člunů nárok nejdříve ženy a děti. 45 minut po půlnoci byl na hladinu spuštěn první záchranný člun. Člun pro 65 osob byl naplněn 28 osobami. Bylo to mimo jiné i z toho důvodu, že v některých důstojnících bylo pravidlo ženy a děti první zakotveno tak hluboko, že namísto toho, aby na prázdná místa pustili muže, když nečekali další ženy a děti, tak raději člun spustili poloprázdný. A tak se stalo, že zatímco na jedné straně lodi se spouštěl člun s dvanácti osobami, na té druhé byl spouštěn naprosto přeplněný člun s sedmdesáti osobami. Celá organizace velmi pokulhávala. Téměř nikdo neměl takovou evakuaci nacvičenou. Rodiny se nechtěly rozdělit, ve člunech se nakonec zachránilo celkem 706 pasažérů a členů posádky. Na to, že na palubě bylo přes 2200 lidí, je to mizerné číslo. Po druhé hodině raní kapitán Smith poděkoval zbývajícím členům posádky a oznámil jim, že toho udělali už dost a nařídil opuštění kabiny. Ve dvě hodiny a deset minut se záď začala zvedat z lodi. Krátce na to popraskala kotvící lana jednoho z komínů, který se zhroutil a rozdrtil několik lidí. Krátce na to se rozlomil trup Titaniku a touto částí začal o to více nabírat vodu a celá loď se začala potápět. 15. dubna 1912 ve dvě hodiny a 20 minut ráno se Titanic definitivně potopil. 20 člunů se vrátilo na místo, kde se Titanic potopil a pár lidí bylo z ledové vody ještě zachráněno. Volání o pomoc z Titaniku zaslechla loď Karpatia, která se okamžitě vydala jeho směrem. Ve čtyři hodiny a deset minut ráno začaly vytahovat přeživší Titaniku z vody. Tato záchraná akce trvala do půl deváté ráno a poté pokračovala na cestě do New Yorku. Dohromady na Titaniku zemřeli dvě třetiny cestujících. Z 2200 lidí nepřežilo asi 1500. Většina z nich zemřela na podchlazení, neboť voda v Atlantiku dosahovala teploty minus 2C. Vrak lodi byl objeven až v roce 1985 pomocí speciální technologie v hloubce 4 km pod hladinou. V takové hloubce je totiž absolutní tma a velmi silný tlak, že k vraku mohou se stoupit pouze speciální ponorky, protože žádný potápěč by to nepřežil. Vrak objevil oceánograf Robert Ballard. Tady by se mohlo zdát, že jsme si pověděli již celý příběh. Pravdou ale je, že kolem Titaniku a jeho potopení se objevuje mnoho konspiračních teorií, jak to doopravdy mohlo být, Pojďme se na některé z nich podívat blíže. Asi nejvíce rozšířenou teorií je pojistný podvod. Celá stavba Titaniku se totiž hodně prodražila a firma White Star Line se zadlužila. Jedním z řešení mohlo být nechat loď pojistit a následně ji potopit. Tato teorie v jedné rovině zahrnuje i to, že Titanic měl zaplatit škodu způsobenou na jeho sesterské lodě Olympic. Ta se totiž v jednom přístavu srazila s křižníkem Hawk a její záď byla částečně zdemolována a poškodil se i její lodní šroub. Oprava Olympiku by stála moc peněz a protože Titanic byl zhledově i velikostně velmi podobný, mohli lodě zaměnit. Trosky Titaniku, které se později našly, byly ale označeny jeho výrobním číslem, takže je tato teorie nepravděpodobná. Jedním z problémů ale bylo i to, že Titanic nechtěla pojistit žádná pojišťovna. Podle nich byl totiž Titanic postaven z nekvalitních materiálů a v podstatě jakákoliv sebemenší srážka by ho mohla okamžitě potopit. Nakonec si ale pojistila největší britská pojišťovací společnost Lloyds of London na částku asi 3 miliardy korun. Pojistná smlouva však obsahovala přísná kritéria pro vyplacení případné pojistky. Například pojistka by mohla být vyplacena, pokud by se Titanic potopil na širém moři a předtím volal o pomoc. Další podmínkou bylo, že vrak nebude moct být vytažen ze dna. A tady narážíme na zajímavost, že Titanic se ponořil v nejhlubším místě z celé trasy. Podle této teorie kapitán Smith na tomto místě zastavil a ohlásil náraz do ledovce. Této teorii nahrává i fakt, že cestující náraz téměř nepocítili. Navíc telegrafista Jack Philip, který volal o pomoc, opakovaně udával špatnou polohu lodi. I proto se vrak našel až po více než 70 letech od jeho potopení. Další teorie tvrdí, že za celou katastrofou stojí požár v kotelně. Oheň totiž mohl snížit odolnost ocelového pláště až o 75%. Někteří tvrdí, že se sice požár mohlo podařit uhasit tím, že žhavé uhlí dělníci naházeli zpět do kotlů, ale právě díky tomu nabral obrovskou rychlost, ale dovci se nemohl vyhnout. A oslabenou ocel od požáru tak lehce protěl. Jeden z cestujících, William Thomas Ted, tehdejší investigativní novinář, měl totiž mezi svými zavazadly Titaniku přibalenou i mumí kněžky Boha a Monara. O této mumí se tradovalo, že svým majitelům přináší jen neštěstí. Již staří egyptiané věřili, že bychom měli mumie nechat v klidu spát a pokud je vyneseme na světlo boží, pomstí se nám. Této teorii je oponováno tím, že mumie nebyla na seznamu vzácných věcí, které měly být na Titaniku. Ale Sted se o mumii prý tak bál, že o ní nikomu neřekl a schovávali v autě, které bylo samozřejmě převáženo na palubě. Mumii prý ukázal několika cestujícím den před katastrofou. Jednou z nejnovějších teorií je, že se Titanic potopil kvůli měsíci. Zní to bláznivě? Možná na tom něco bude. V roce 1912, kdy se Titanic potopil, byl měsíc k zemi nejblíže za posledních 14 let. To vyvolávalo silné přílivy a tím pádem se velké ledové kry dostaly i na místa, kde běžně nebývaly. Podle kapitánů okolních lodí bylo v tom místě tolik ledových ker, že museli proplouvat velmi pomalu a opatrně. Pokud jste doposlouchali až sem, děkuji vám moc krát za pozornost a uslyšíme se zase příště u nějakého případu s kriminální tématikou.